Dobrý den. Dobré ráno. Zdravím. Dobré dopo. Právě se chystáme na náš běžický závod, který se dnes koná u Berounské Zdejcuny. Těšíme se. Dáme si tady krásný jako drinčík, hudbu a bude to samo. Jo. A kolik teda ženy poběžíme dnes? Dnes to vypadá na 4 kilometry. Přesně. V tomto počasí úplně ideální. Ano, trasa bude takzvaně rozmanitá. Čekají nás tam mírné výběhy, čeká sladký. Pro Kubu jedeme rovinu. A potom ale do konce tak už nás to čeká jenom z kopce, takže tam je potřeba to pořádně nabombit. Jo, to bylo strašný. Kláry, řekni nám tvůj příběh. Já jsem smutný teďko. Je tady problém s přihlášením, není pro mě číslo, takže můj start teďko je otazníkem. Možná se přidám do fanklubu Pepa. Jo. Si potřebuji dát svůj energiák. Tak, máme 21. Bylo hezký. Takže zopakuju. Pravidla. Vyběhnete hezky rovně, zhruba poběží ti až k pánovi, který má takovou svítí. I am so happy. Běžíme, je to oficiální. Atmosféra, it's very sporty and we are ready to run as fast as Usain Bolt. Tady naše zahraniční závodnice právě říkala, že atmosféra tady je velmi sportovní. Atmosféra byla, bude. A dále říkala, že se samozřejmě budeme snažit běžet tak rychle, jak je jenom možné. Yes, that's what she said. To je to, co řekla. Yes, of course. Oh yes, she's very good translator. Yeah, že jsem dobrý translátor. Translator, yes, good. Že jsem dobrý trans. Oh my gosh, pan Jakub Mačá to bere vážně jako tady rozbíhá, protože ten tady rozbíhá. Jo. You're going to run today? Quickly, I hope so. Mači už se rozsvědčuje. Na záda. Chceš to ze předu nebo ze zadu? Co tam šukáte? Máš to jak loktačku. Pytlíček jsem si nemohl námatat. Jsou prostě dobrý. Obklopuj se lidma, kteří jsou lepší než ty, protože ty tě posouvají. Chci vám ty nejlepší výkony a přiběhněte všichni. Takže 3, 2, 1. Update. Už jsem skoro v cíli. Jdu tenhle ten kopeček. Ono to vypadá v pohodě, ale ty vole. A je to tady super, krásný. Pojď, Kláry! Už jsi na konci. Výborně. Právě už sedíme v našem vozidle, které nás odváží z Berounské desítky. Jistě nikdo nepochyboval, že to zvládneme. Vy jste si nemysleli, Berounská desítka není desítka, ale my jsme běželi 4. Jo, ale vlastně to je jedno. Berounská desítka. Já se cítím jako po 20, takže tak, jako... to je tím, že už dáme přes 20. To je krásné. Koukejte. Takovýhle krásný. Takovýhle medaile máme. Tamhle náš šikovný řidič, tento taky uběhl, taky má medaile. A samozřejmě nesmí se nikdy zapomenout na realizační tým, který nám dával neskutečnou podporu a přípravu. Ano, musím říct, že jsem fakt jako do svého týmu vkládal veškerý svý naděje a opravdu nesklamali. Fakt ten trénink se vyplatil. Včerejší hospodě. Jak to soustředění na Moravě, tak to druhé soustředění. Jako všechno se to vyplatilo do poslední kapky a dneska předvedli prostě hvězdný výkon. Děkujeme. Pepa jest bogem. Pepa jest bogem. Já ti to říkal. Co to máte dobrého? Salátek. Samozřejmě po běhu nemůžu jako... Musím dbát na figuru. No. Dbát na hlavně, že jsi říkala, že chceš smažák. No, ten nevyšel. Smažák byl v plánu, ale bohužel osud to chtěl jinak.